Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa samozřejmě i na našem kanále Topar Shopu. Dneska se podíváme na ten nůž. Je od společnosti Hydra-Knives a jmenuje se White Noise, což je asi vidět. Jdeme na to. Jak určitě víte, jsem nadšený z této značky a to nejen kvůli tomu, že mají zajímavé nože, které jsou tak nějak za mě opravdu často i výstředností, třeba u modelů Final Call 3 a Final Call 4, ale dává to smysl. Ale co se mi taky líbí, je, jakým způsobem mají udělaný pouzdro a jakým způsobem mají udělaný to balení. Pěkná magnetická krabička a spousta různých doplňků. Například samozřejmě máte tam nášivky, máte tam nálepky a tak dál. Nášivky jsou takovýhle pěkný, buď to kovádle, anebo standardně jenom nápis Hydra. Takže vlastně samozřejmě dělají to kvůli svojí značce, aby zkrátka se toho pohybovalo co nejvíc, aby to dostali mezi ty lidi, ale je pěkný, že na nás tady takhle myslej, jelikož nůž tohoto charakteru stojí přes 5 000 a byla by škoda, kdyby to odbyli papírovou krabičkou. Pojďme se podívat na pouzdro. Pouzdra jsou za mě moc hezky vyřešený. Kombinace Kidexu a nylonu. Máme tady Kidexový pouzdro s nylonovým závěsem, což je za mě úplně ideální kombinace. Díky tomu se to pěkně chová, pěkně se to hejbe. Ten nylon zároveň je opravdu tuhej, není to nic, není to žádný bláto, takže věřím, že to dokáže dlouho vydržet. To pouzdro je koncipovaný tak, že je udělaný v tomto případě pro praváky. Tady se to bohužel nemůžeme přehodit na levou stranu, jako je to například u ostatních modelů, jelikož to pouzdro je zavěšený jenom na jedné části. Takže ve výsledku jako můžeme, ale nedoporučuju to, jelikož to pouzdro by to potom nemuselo úplně vydržet. Jinak ta konstrukce hezky zabroušená, dole máme potom několik otvorů, samozřejmě máme tady i možnost provlít to moléčkem a máme tady ten prvek, což je takový posuvný aretační šroub, díky kterému my si můžeme to pouzdro buď to hodně utáhnout, aby opravdu hodně drželo, anebo si trošku povolit to sevření, jelikož to samosvorný pouzdro, tak si trošku povolit to sevření, aby to tam šlo opravdu dobře ven i dobře dovnitř. Použití například jdu v přírodě, potřebuji s tím nožem často manipulovat, tak si to úplně povolím, nebo pak jdu někde třeba ve městě, přecházím nějakou část města, než se zase vrátím třeba do lesa nebo něco takového, tak si to dotáhnu až úplně nahoru, aby se to zaaretovalo a ten nůž ho špatně vytáhnout, kdyby někde někoho, nedej bože, napadlo, že vám potom noži chce šáhnout. Však to znáte, lidi jsou občas zvláštní. Nůž jako takovej, celková délka je 26 cm, je to krásně rozdělený na polovinu, 13 cm má čepel, 13 cm má pak ta rukojeť jako taková. Tloušťka čepele 5,2 mm, výška je 35 mm, hmotnost 440 gramů, jelikož je to pořádný kus materiálu, zároveň je tady použitá G10, což je super, k tomu se dostaneme, a cena je pod 5000, je to přesně 4490 korun, takže necelých 5000, samozřejmě záleží, kdy se na to koukáte. Pokud se na to koukáte už v pokročilých letech, tak je možné, že ten nůž je trošku dražší. Pojďme se podívat na čepel. Čepel, jak jsem říkal, tvar drop point, délka 13 cm, tloušťka 5,2 mm, což je pořádný kus ocele. Máme tady použitou bílou úpravu, tedy není to black powder coating, ale v tomhle případě white powder coating, který bude nám postupně vytvářet na těch hranách takovou jemnou patinu, tím, že se ten nůž bude částečně opotřebovávat, což za mě není vůbec žádný problém, jelikož to zkrátka k tomu materiálu tak nějak patří. Takže tady je to právě zvolený tímhletím způsobem a zároveň takhle v tom stavu to má opravdu moc pěkný ten feeling, ten pocit z té čepele jako takovej. Co bychom si o tom mohli říct dál? Tvar tedy, jak jsem říkal, je drop point. Spodek, to bříško, máme trošičku otočený do zpětného půlkruhu. Není to vlastně vyboulený, není to ani rovný, a je to trošku otočený dovnitř. To nám potom pomáhá při nějakém řezání, například nějakých lanek nebo něčeho podobného. Zároveň se nám to tady vrací a tady už nám to jde nahoru do toho drop pointu, potom částečně dvojitá čepel, dvojitý ostří, falešný samozřejmě. Tady takhle nahoře. Konstrukčně full tank a jako hlavní materiál, jako ta ocel, je použitá D2 kalení na 60 HRC, což je za mě úplně ideální. Máme tady zároveň kryokalení, což znamená, že oni vlastně to zakalí standardně a potom to vystaví tekutýmu dusíku, aby to ještě trošičku víc z toho dostali. Je to vlastně až na minus 200 stupních Celsia, což je poměrně blízko k absolutní nule, to může být i trošku víc než minus 200. A vlastně díky tomu to potom z toho nože dostane, nebo z té čepele jako takový, dostane ještě trošku lepší vlastnosti. Brusný choil
nahoře vroubky pro zapření ruky, když s tím budete chtít dělat nějakou trošičku jinou práci a samozřejmě potom i to držení na reversi v pohodě, což nám tak nějak napovídá, že bychom se mohli jít podívat na ty střenky. Máme tady takovou šedivou G10, která je moc pěkně udělaná, zároveň vepředu takový zúžení a máme tady vlastně dva takové oblouky, které jsou dělané kvůli tomu, abyste s tím nožem mohli třeba sekat, tak abyste si to mohli chytnout vzadu a samozřejmě pak máme tady takovýhle průvlek na paracord, který k tomu dostanete, abyste si to mohli zajistit na té ruce a normálně s tím fungovat. Tvar té rukojeti je za mě úplně v pohodě, krásně se mi tam vejdou 4 prsty, mám tady ještě dejme tomu nějaký centimetr a půl prostoru, takže lidi, co mají větší ruce jak já, tak úplně v pohodě s tím budou taky manipulovat. Co se týče vyvážení, tak ho máme vyvážený přesně na ten first finger groove, to znamená tam, kde máme vlastně jakoby malík, nebo ukazovák, pardon, tak přesně tam je to vyvážený. Takže co se týče manipulace a nějakých věcí, co se dá s tím nožem dělat, tak za mě úplně v pohodě, bude to fungovat přesně tak, jak potřebujeme. Pěkně zapuštěný bezpečnostní šrouby a jak jsem říkal, ta anatomie té rukojeti je opravdu moc pěkně udělaná. Tenhle ten nůž za mě je to, co Hydra dělá. To znamená něco trošku jiného, vržený do rybníků, kde jsou takový ty standardní ryby. Takže když se podíváte na ten nůž a podíváte se na nože od SEčka, na nože od Gerberu a tak dál, tak tenhle ten nůž bude mezi nimi vždycky vyčnívat. Zároveň tou cenou není postavený až tak úplně strašně vysoko, abyste si řekli, no to si radši koupím něco jiného. Pro člověka, který hledá kvalitní, dobrý nůž, tak tyhle nože se stejně pohybují někde kolem 4, 5 i 6 tisíc, ať už se podíváte na SEčko nebo na nějaký kvalitnější nože, tak vždycky se to bude pohybovat zkrátka v těch číslech. Takže ani ta cena s tou D2, G10 a s tím, jak je to celý vyrobený, za mě není úplně mimo. Přátelé, děkuji moc za pozornost. Tohle to byl White Noise, jak je vidět, krásný bílej nůž, který nabídne spoustu svých kvalit na kanále Top Army Shopu. Mějte se krásně, děkuji moc ještě jednou za pozornost a někdy příště. Ahoj.